Pánové, vítám vás na tiskové konferenci FK Teplice k představení nového ředitele pana Rudolfa Řepky. Poprosím nejdřív o krátké úvodní slovo předsedu představenstva pana inženýra Pavla Schedlbauera a pak už bude prostor pro vaše dotazy. Tak, prosím. Dobrý den ještě jednou ode mne. Trošku je škoda, že vás nevidím, protože vždycky je lepší hovořit, když vidím tváře. Nicméně všichni víte, proč jsme se sešli, že jo, pochopitelně chceme i pro vás tady mít několik slov ke jmenování nového ředitele, pana Rudolfa Řepky. Já myslím, že ho všichni znáte z fotbalového prostředí. Já bych jenom tady chtěl zdůraznit, že máme tady dobré očekávání, protože je to člověk, který se ve fotbale pohybuje dlouhá léta na vysokých funkcích a myslím si, že i byl svým způsobem připravován tady na tuhle pozici. No a já jsem rád, že v současné době teda se ujímá vedení klubu a věřím, že dobře naváže na práci Petra Hinka a ještě s tím, že dá nějakou přidanou hodnotu právě s jeho dobrýma kontaktama do fotbalového prostředí, což samozřejmě je velice důležitý pro image našeho klubu do budoucna. Tak tolik asi z mé strany, děkuju. Tak, já děkuju za úvodní slovo. Poprosím ty, kdo budou chtít mluvit, aby si zapli vždycky kameru a i mikrofon, aby jsme vás viděli a slyšeli. Případně se můžete přihlásit přes Teamsy rovnou. Tak, Ivo Pospíšil, ČTK. Zatím vás neslyšíme. Ještě mikrofon zapnout. Halo, dobrý den, Ivo Pospíšil, vidíme se, slyšíme se. Ano, ano. Dobrý den, děkuji ještě jednou. Chtěl jsem teda poprosit asi o takovou první vykopávací otázku. Jaké jsou teda vaše plány a cíle, pane Řepko, do příštího jakoby období teplického? Tak děkuji za dotaz. Musím říct, že asi možná úplně začnu hodně ze široka, že být v Teplicích je pro mě obrovská čest. Je to srdeční záležitost. Vy všichni víte, že jsem se narodil v Teplicích, žiju v Teplicích, prošel jsem tady od mládeže až po Bémustu jako hráč a 8 let jsem tady pracoval, takže to je opravdu skvělé. A co se týká jenom toho dotazu, tak opravdu ty cíle jsou jak krátkodobé, tak dlouhodobé. Myslím si, že tak, jak jsme se bavili s představenstvem, tak ty krátkodobé jsou určitě ty sportovní. To znamená, my se teď především soustředíme na to, aby a tým hrál důstojnou roli ve Fortuna lize, aby jsme teď, tak jak se nám dařilo, pozbírali jsme poměrně dost bodů, ale pořád to není tolik bodů, jak bychom si představovali. Takže věříme, že nechci mluvit úplně o záchraně, ale chtěli bychom se dostat co nejdříve do takového klidného středu. A také víte, že jsme postoupili teď v MOL Cupu mezi posledních 8, takže i to může být poměrně velká priorita, ta krátkodobá. Co se týká těch dlouhodobých cílů, tak moje vize společně s představenstvem je především ta, že bychom dlouhodobě měli být klubem, který bude vychovávat své hráče, že budeme mít odchovance a to znamená, že priorita ta absolutní by měla ležet v mládeži. Budeme se snažit udělat maximum pro to, aby tohle to nejenom, jakoby, samozřejmě funguje to slušně, takže snažit se ještě více pomoci té mládeži. Máme tady malinký deficit v tom, že nemáme tak dobře vybudovanou infrastrukturu, takže v tomhle tom i bych chtěl nějakým způsobem pomoci. A co se týká úplně té dlouhodobé záležitosti, cítím to tak, že bych chtěl především pomoct, tak jak řekl už pan předseda, vztahově, to znamená podle mého názoru je pro žluto-modrý klub alfou a omegou především vztahy. Žít na ostrově, žít, propojit se s regionem a najít si jak cesty k fanouškům, tak té politické garnituře, tak také nějakým obchodním partnerům, takže tohle to, věřím tomu, že jsem v tomhle tom silný a že se pokusím teda propojovat klub v podstatě se všemi těmi to subjekty, tak jak jsem řekl. Děkuju. Tak, viděl jsem Zdeňka Pavlise, že se hlásil a potom Kuba Dvořák.
Dobrý den, slyšíme se, zdravím Rudo, zdravím. Rudo, mluvil jste o cílech, já bych se zeptal, v jakém stavu vůbec jste při návratu našel fotbalové Teplice, jak byste zhodnotil její tu současnou situaci Teplic? Tak Teplice určitě je to dobře vybudovaný klub, nebo klub, který je vybudovaný na pevných základech, to je jasný, má bohatou tradici. Mně teda osobně se líbí to, co klub vyznává, ty morální, etické hodnoty, tak to je jasné. V tuto chvíli malinko jsme kulhali možná po sportovních výsledcích nebo sportovně, jinak si myslím, že potřebujeme ještě víc být čitelní, především pro veřejnost. Jedna věc je sportovní výsledky, druhá věc je, aby i ta veřejnost vlastně pochopila, co chceme, kam míříme. Je jasné, že když bychom si to asi my všichni přáli, včetně vedení, že aby jsme vyhrávali každý zápas, jestli to je reálné, asi můžeme všichni jakoby zhodnotit, ale jde především o to, aby mužstvo působilo tím dojmem, že když jde na hřiště, že chce vyhrát. To je, si myslím, že je absolutně klíčové, takže tuto chvíli úplně bych ani nerad jakoby hodnotil celou historii. Já se teď koukám na přítomnost a blízkou budoucnost i dalekou budoucnost, takže já věřím, že i v podobě mé osoby, že přispěju k tomu, že FK Teplice bude velmi úspěšný klub. Tak, vidím Kubu Dvořáka, že se hlásí. Dobrý den. Já mám trošku podobný dotaz jako pan Pavlis, ale stejně ho položím. Chtěl jsem se zeptat vlastně, jestli vám nepřijde, že v posledních letech klub nestratil trošku na respektu, trošku na od ostatních, protože přijde mi, že v poslední době spousta lidí vlastně, že pro ně jsou Teplice snadným terčem, do kterého se strefovat, ať už je to za špatný trávník, ať už je to za výsledky, ať už je to za nějakou neangažovanost třeba fanoušku, že není takový zájem o ně, a spousta vlastně lidí veřejně říká, že by nikomu v lize nechyběli. Jestli vás to třeba trošku neuráží, vzhledem k té historii klubu, kdy vlastně klub tady hrál poháry, dokázal prodávat hráče do ciziny, tak jak se stavíte třeba tady k tomu? Opět z mé strany je velmi těžký jakoby hodnotit historii, každopádně žiju tady v Teplicích, možná mám malinký pocit, že jsme takovým jakoby, a teď nechci nikoho urazit, jakoby možná, že to šlo malinko do šedi, než to, ale já věřím tomu, že zase tu slávu oprášíme, nechci určitě slibovat žádné poháry, ale především tak, jak jsem řekl, jo, že chtěl bych, abychom jako klub byli hodně čitelní a zase pro všechny, jak pro fanoušky, pro partnery. Chtěl bych, aby se ta veřejnost vlastně zosobnila s těma našema cílema. Jo? Tak, aby věděli všichni, že budeme to chtít stavět na odchovancích. Možná se vezmeme vždycky 2-3 hráče, velmi kvalitní, které nám pomohou někde jakoby z mimo regionu. Je to především o té komunikaci. Já myslím, že je to o tom propojování, o těch vztazích, a věřím tomu, že to nastartujeme tak, že nebude to dlouho trvat, že ta veřejnost nás začne vnímat jako klub, který má jasnou vizi, za kterou bude směřovat. Takže možná někdo měl nějaký pocit s tím, že vlastně nevědí, co Teplice chtějí. Já si to nemyslím. A každopádně bych chtěl, když to řeknu hloupě, pomoci tomu, aby jsme tu naši vizi a strategii možná lépe ještě prodali. Tak, naváže David Kalvas, kterého vidím, že se hlásí. Hezké dopoledne panu Schedlbauerovi i Rudovi, ahoj, dobrý den. Ahoj Davide. Nejdřív na Rudu, tedy už to naťuknul, že zmínil to, že Teplice se nebály nikdy ozvat proti těm poměrům v českém fotbale. Ty teď působíš v evoluci, tak jenom jak to půjde skloubit, jak vlastně, jakou podporu v tomhle budeš mít od klubu, aby si mohl dál působit, a vlastně, jestli se nepletu, že jo, vyhrál si volby v okresním svazu Teplic, takže jenom jak tohle bude pokračovat. Ale činu. Tak, Davide, jenom tady jsem se ptal jenom pana předsedy, jestli to nechce komentovat, začnu teda já. Já bych poprosil oba dva. Co se týká fotbalové evoluce, tak mi víte, já jsem to už zmínil, jo, mně připadá jako opravdu skvělý, že tento klub je jasně čitelný, zastává morální, etické hodnoty
A to jsou přesně ty aspekty, které vlastně vyznává i ta fotbalová evoluce. Takže já opět si myslím, že tam vidím tam obrovské synergie a myslím si, že to půjde dohromady. Je jasné, že pro mě teď v současné chvíli priorita bude klub, ale určitě jde dohromady s tou fotbalovou evolucí. To znamená, že čistý fotbal, měnit podmínky nejenom na těch okresech, krajích a na fotbalové asociaci, takže vlastně všechno už dlouhodobě vyznává tady jak vedení FK Teplice, tak i ta fotbalová evoluce s mými kolegy, takže já věřím, že nebo jsem o tom přesvědčen, že si to velmi dobře sedne dohromady a vlastně ten cíl je jediný a stejný. A půjde to právě i ty tvý nový pozice třeba, že o tom budeš víc mluvit i s těmi elitními kluby, které se vás nakonec, nebo se k Teplicím nepřipojili, když šlo tu kritiku poměrů. Rozumím dotazu, já myslím, že na to je poměrně ještě hodně času. Vy víte, co jste znali té fotbalové politiky, že v tuto chvíli probíhají především změny na okresech, budou následovat změny na krajích a pak před valnou hromadou určitě bude jako poměrně hodně času k tomu, aby člověk diskutoval také s ligovými kluby. Takže počkejme, jak to dopadne na okresech. Co se týká třeba mě osobně, tak víte, že jsem se angažoval tady na Teplickém okresu. Ještě jednou děkuju moc za důvěru z pohledu amatérských klubů, které mě zvolili do čela teda okresního fotbalového svazu. A já si myslím, že právě to vidím jako alfou omegou, že i ty malé kluby, věřím, že pochopí, že potřebují ten velký klub. A naopak ten velký klub absolutně potřebuje i ty menší kluby v tom regionu nebo v okrese. Musí je respektovat, musí se snažit o nějakou komunikaci, musí těm menším pomáhat. Nesmí to být, že všichni vlastně žijou na těch svých ostrovech. Takže i tuhle tu ambici mám. Myslím si, že by to takhle mohlo fungovat v těch okresech, regionech i po celé republice, že ty velké kluby, jak je to, tak jsou vždycky prostě obrovsky silné a vlivné, ale zase to nesmí být tak, že vlastně budou zneužívat tu, když to řeknu, dobrotu těch amatérských klubů, ale je jasné, že z amatérských klubů ty profesionální kluby čerpají třeba i hráčsky, na druhou stranu jim to musí nějakým způsobem vracet. Takže tohle si myslím, že je taková alfa omega pro celou republiku. Já děkuju a teď poprosím tedy pana Schadlbauera, jestli tedy i za klub budeš mít podporu, aby si v tomhle pokračoval. No tak samozřejmě, ta podpora, to je úplně zbytečná otázka, že jo? Protože ty hodnoty, které vyznáváme my, tak de facto těm se hlásí i v evoluce. Čili pro nás je samozřejmě velice důležitý, kdokoliv se tady k tomuhle trendu přihlásí, tak jsem přesvědčený, že to bude dobrý nejenom pro náš klub, ale hlavně teda pro celý český fotbal. A bylo tady hovořeno o velkých klubech. Já věřím, že časem i oni se nějakým způsobem vyjádří a věřím, že se vyjádří pozitivně, k tomuhle se někdo nemůže negativně vyjádřit. A to už potom bude síla, která by mohla opravdu jako změnit fotbalový prostředí v naší republice. Takže ta podpora je zřejmá. Jo, já děkuju. A ještě, jestli můžu tedy zase na Rudu zpátky, co by si chtěl vzít do té své práce od pana Františka Hrdličky, který samozřejmě byl velký šéf Teplic, velká legenda, velká postava, dlouho si s ním pracoval, poznal si ho skvěle. Čili jak by si chtěl navázat na tu jeho práci? Tak asi o Františkovi Hrdličkovi netřeba si vyprávět dlouhé story. Já myslím, že jestli jednu věc vypíchnout, tak opravdu tu jeho lidskost. Jo? On byl obrovský lidský, nebyl kamarádem se všemi, ale byl jakoby velkým učitelem a i tedy i mým. Určitě jsem si i tady v té mé pozici nebo v těch pozicích, které jsem prošel za těch 8 let tady v FK Teplice, tak ne vždycky to byl milý šéf, ale na druhou stranu vždycky každý věděl a cítil, že chce jenom to dobro pro ten fotbalový klub. Jo. Takže a já jsem se za jeho účinkování nebo za jeho vedení a řízení klubu jsem se naučil obrovské věci, takže na to hrozně moc rád vzpomínám, ale jestli něco, tak bych opravdu vypíchnul
tu lidskost a ty vztahy. On opravdu navazoval vztahy jak v regionu, tak s partnery, s politiky, tak měl velmi blízko do Prahy. Víte, že tady hrál národní tým a to si myslím, že opravdu můžeme jakoby poděkovat té práci, té intenzivní práci Františka Hrdličky. Takže v tomhle směru to byl velký učitel a i na jeho odkaz bych určitě chtěl navázat. A Rudo, budeš umět být taky, jak jsi říkal, že ne, vždy to byl milý šéf, tak jestli budeš taky občas nemilý šéf tedy? Já věřím tomu, že si vyburu respekt, jsem taky takový, bych řekl, normální lidský, mám ke každému poměrně jakoby přátelský přístup, ale každý šéf musí být v jednu chvíli, prostě musí bouchnout do stolu, když to nefunguje a já věřím, že i ta zkušenost z fotbalové asociace, kde jsem byl téměř 12 let a vlastně nejdřív jsem řídil asi 55 lidí a když jsem končil, tak to bylo asi 150 lidí, tak věřím tomu, že i ta zkušenost mi pomůže fungovat dobře tady v klubu. A ještě úzkým spolupracovníkem tvým samozřejmě musí být sportovní ředitel, který má na starost ligový A mužstvo. Jak se Štěpánem Vachouškem budete fungovat? Jaká bude ta spolupráce? Já mám opravdu, teď jsem tady, že jo, téměř týden, tak ale opravdu ten pocit vlastně z celého toho fungování klubu mám skvělý, jak od vedení, od kterého mám maximální podporu a ze kterým vlastně, když jsme si povídali o tom, jestli jsem tím vhodným kandidátem, tak si myslím, že jsme se vlastně myšlenkově a strategicky potkali úplně ve všem. A co se týče jako dovnitř klubu, tak musím říct, že jak se Štěpánem Vachouškem, tak s Radimem Kučerou i teda s vedením máme velmi pravidelné hodnocení jak utkání, koukáme se dopředu, mluvíme o sportovní stránce. Zatím mám opravdu pocit, že to všechno funguje dobře, chemicky to cítím skvěle, jak trenéra, realizační tým, který je dle mého obrovský jako pracovitý, tak vidím, že i Štěpán Vachoušek funguje skvěle, takže zatím z toho mám dobrý pocit, mám roušku, tak to nemůžu zaklepat, ale zatím to vypadá, že i ty výsledky jsou nám nakloněny, takže věřím jenom, že to bude pokračovat. Ještě vlastně, když ty jsi působil dřív v Teplicích, tak to byla trošku jiná doba. Těch peněz bylo víc, rozpočet byl vyšší, teď bude nižší. Bude to v tomhle jako ošemetnější, náročnější, aby ta sportovní stránka taky měla nějakou kvalitu? Takhle, začal bych asi tak, že když jsme si taky povídali s vedením FK Teplice, tak je to především o té strategii. Já myslím, že jedním z těch dlouhodobějších cílů by mělo být taky to, aby jsme opravdu jakoby snížili tu závislost na mateřské společnosti. Vy víte všichni, že se nacházíme v nějaké pandemické době, je to velmi složité i z pohledu finančního, takže i v tomhle směru bychom měli začít být co nejdříve jakoby nezávislí. Každopádně asi věřím tomu, že i s tím menším rozpočtem se dá udělat poměrně dost věcí, takže věřme tomu, že i s menším rozpočtem, než který býval v těch jakoby slavných letech, zvládneme být konkurenceschopní a dokonce dokážeme i pozbírat nějaké úspěchy. A stanovili jste si třeba nějaké cíle, když teď o tom mluvíš, že úspěchy i s menšími penězi třeba jdou zase do poháru se vrátit, protože Teplice tam nebyly už hrozně moc let. Martin Kovařík tento ví, jestli to je 13, 14, teď bych neříkal přesně asi, ale 12. Zkrátka hodně dlouho. Já bych určitě na sebe nechtěl, nebo tady na vedení, či tady zaměstnance vytvořit jako velký bič. Myslím si, že bychom měli tu strategii velmi dobře promyslet. Určitě bychom neměli hned teď slibovat poháry. Všechno je o práci, takže musíme si to nejdřív odpracovat a pak vidět, že možná někdy to tak bude. Já myslím, že i ta cesta, která vede přes ty odchovance, tak může prostě být. Vy víte, že jestli jsem tady mluvil o nějakém rozpočtu, tak určitě Teplice budou týmem, který bude potřebovat vychovávat hráče, pak je bude potřebovat prodávat. Ale věřím tomu, že v nějaké fázi se můžeme dostat do situace, že si řekneme, teď jsme finančně zajištění velmi dobře na nějaké 2-3 roky, to znamená, pojďme si tady nechat ty naše skvělé odchovance
a pojďme s nima postavit takový tým, který bude konkurenceschopný třeba i co se týká té evropské úrovně. Takže zatím bych nerad úplně sliboval evropské poháry, ale věřím tomu, že jednou se to stane. A poslední věc ještě o mládeži, a na to je samozřejmě navázaná věc, a to je tréninkové centrum. To je asi pro vás priorita v nějakých krátkodobě dlouhodobých cílech, protože to klub potřebuje jako sůl. Jestli je to otázka na mě, tak určitě budu komentovat. Vy víte, v Čechách to není úplně moc časté, ale taky se to velmi výrazně teď vylepšilo. V zahraničí je to nezbytně nutná prostě povinnost nebo nutnost mít tréninkové centrum. A já především tímhle směrem vlastně mířím. Takže i dá se říct, že jsem i rodič, mám tady syna v mládežnických kategoriích, takže vím, že to není úplně ideální a tréninkové centrum potřebujeme k tomu, aby jsme opravdu vychovali co nejvíce mládežníků. Takže pro mě absolutní priorita, určitě to není krátkodobý cíl, ale bude to určitě střednědobý nebo dlouhodobý cíl. Tréninkové centrum nevybudujeme za nějaký týden. Každopádně je to jedna z těch nejvýznamnějších priorit určitě klubu. Děkuji, se pan Schädelbauer k tomu ještě něco dodá. No tak já bych tomu jenom dodal to, jo, ještě vlastně k těm pohádům. Samozřejmě my hrajeme fotbal proto, aby jsme byli úspěšní. Čili to, že pochopitelně teďko není mimo hru, aby jsme hovořili o pohádech, tak nicméně strategicky to náš cíl je. Jo. Ale k tomu je třeba opravdu teda zajištění, které je potřeba. A proto de facto se budeme teď snažit, nebo už se snažíme delší dobu, získat další podporu jak od sponzorů, tak od města, což je velice důležité, protože v tomhle zaostáváme trošku proti ostatním městům. Takže pokud se nám podaří zajistit, řekněme, nějaký finanční základ právě na úrovni let, kdy jsme hráli poháry, tak pak to bude jednoznačný cíl ty poháry hrát. Ale bez toho to bohužel tedy nejde. A ten propad tady je. Já děkuju oběma, díky, nashledanou, ahoj. Tak dalším přihlášeným je Petr Bílek, tak prosím Petře. Dobrý den oběma. Rudo, chci se zeptat, jak to je s funkcí delegáta UEFA, jestli už to končí 1. března, nebo jak to bude dál? Takže funkční období delegáta je do 30.6., to znamená, že vždycky je to tak, že člověk, ten potenciální delegát nahlásí na UEFA své možnosti, takže v tuto chvíli uvidíme, jestli UEFA řekne, že Ruda Řepka ještě vyjíždí možná na jeden jakoby poslední výjezd. Vy víte, že bylo to asi v médiích poměrně jakoby často, že fotbalová asociace nepřistoupila k tomu, že by mě navrhla na listinu na další 2 roky. To znamená, je zde pořád ale aktuální jakoby varianta, že UEFA mě zařadí na svoji listinu jako delegáta. Je otázkou, ale jestli vlastně na to budu mít čas, protože mojí teď absolutní prioritou je klub a jezdit jako delegát je taková třešinka na dortu, ale myslím si, že i třeba jednou nebo dvakrát do roka bych možná věc mohl. Možná je to i zkomplikováno trošku tím, že pracuju v klubu, takže to UEFA úplně nevidí ráda, ale třeba na soutěže národních týmů by mě použít mohla, takže uvidíme do budoucna. Každopádně, když jsme s vedením jednali o tom, jestli Ruda Řepka do FK Teplice, tak musím říct, že jsem i všechno tohle z toho měl v hlavě a věděl jsem, že když se rozhodnu pro klub, že všechny tyto jakoby funkce, ty mezinárodní, takže možná půjdu na druhou kolej, i když nechci to úplně jakoby podceňovat, ale nebo jakoby říkat něco špatného, to, ale ty priority jsou jasné. Priority jsou prostě klub. Tak, získal další. Získal si během těch cest po Evropě, po těch velkých zápasech někde nějaký kontakty, že bys mohl říct, tenhle klub, tam mám nějaký známý přátelé, mohli bychom spolupracovat jako Teplice a ten klub? Tak většinou se mi teda podařilo, že v poslední době jsem opravdu jezdil na velká utkání. To znamená, že tam asi jakoby ta propojka, nebo vždycky bych spíš hledal
hledal stejně velký klub, ale třeba mě teď napadá norský Bodø/Glimt, který se stal mistrem a který bude startovat v kvalifikaci o Ligu mistrů, a je to přesně ten klub, který si myslím, že bychom mohli, a teď nechci říct hloupě jako kopírovat, ale ta strategie by mohla být jako velmi podobná. Taky je to prostě klub, který je postaven tak, že pracují velmi dobře s mládeží, mají odchovance, nekupují hráče za obrovské peníze, ale velmi mladé perspektivní, které si pak jakoby dotvoří a prodávají hráče do AC Milan či do Premier League. Takže to si myslím, že touhle cestou bychom se mohli vydat a možná bychom mohli tam i díky těm mým kontaktům udělat nějakou stáž pro trenéry, případně pro trenéry mládežníků. Takže tohle to určitě mám namyšleno. Uvidíme, jak to zvládneme časově. Takže tady ty, podle mýho názoru i pro mě je velmi důležité ta edukace, jo, trenérů, to znamená tak, aby jsme to se tady vzdělávali jak interně, tak externě. A tohle je určitě jedna z variant, kdy by i ti naši trenéři měli trošku přičuchnout tomu mezinárodnu a vlastně vědět nejenom, jak se to dělá tady v tom českém rybníce, ale jak se to dělá i v zahraničí. Tak, hlásil se Kuba Dvořák. Já ještě navážu vlastně na to téma, že by Teplice rádi do budoucna byli mužstvem, který sází na odchovance a zvenku si brali spíš dva, tři hráče. Znamená to třeba, že ta cesta posledního roku, dvou let není úplně ideální, nebo že se ta přestavba kádru úplně nepovedla, protože těch hráčů přišlo zvenku docela dost. Odchovanci si sice posouvají do A týmu, ale ten progres asi není takový, jako byste si asi představovali. Tak jak to hodnotit, třeba ty kroky posledních dvou let, a jestli přišlo nějaké třeba uvědomění, že takhle to úplně do budoucna nemůže jít i finančně. A i proto byste rádi sázeli na ty mladé hráče. A s tím vlastně potom souvisí druhá otázka. V létě končí smlouvy hráčům, jako je Řezníček, Vondrášek, Hička, Grigar, Vukadinovič. Tak jestli třeba už proběhlo nějaký konsenzus, s kým dál pokračovat a s kým se prostě v létě rozloučit a načít novou éru v klubu. Tak jak je soutěže, teda třetí liga se nehraje, proto ti hráči naši mají vlastně pouze prostor odehrát nějaká utkání v lize. Je dobré, že jsme taky postoupili v poháru, v MOL Cupu, takže můžeme aspoň ty síly malinko rozložit a ten prostor hráčům dát, což je dobré. Takže každý si píše tu svoji historii, smlouvy, nebo respektive jak bude kádr vypadat od léta. Říkám, to víme. V tuto chvíli určitě nebudu. Máme ty hráče, které máme, a s nimi určitě budeme chtít pracovat. Obrovský slovo bude mít jednoznačně trenér. Na druhou stranu si myslím, že to FK Teplice už se velmi dařilo zabudovávat své odchovance, a když se podíváte pak na ten kádr, tak máme Žitného, Knapíka, vrátil se nám Heidenreich a Tartin Bergamo, takže vlastně ty naše odchovance, a když to řeknu i ty starší, zkušení, kvalitnější, Mareš, Moulis, takže vlastně máme Vondrášek, takže ty naše hráče tady máme, takže vlastně ten směr jako jede dobře, teď jde jenom o to, aby jsme do budoucna ještě malinko vyladili tu mládež a aby jsme vlastně se stalo to, že vlastně každý rok budeme třeba mít a budeme posouvat do Amustu třeba 2-3 hráče mladý, který začnou sbírat zkušenosti. A teď mě zrovna napadá třeba poslední zápas povet Kodadovi, takže máme Vachouška Tadeáše, takže vidím to, že jako tímhle směrem jdeme už nyní, a já tam vidím to velké pozitivum. Já si teda ještě můžu na pana předsedu Schellbauera, kde teda hledat příčiny, že se vlastně poslední 3-4 sezóny hraje v té spodní polovině tabulce. Čím si to vlastně vysvětlit, že vlastně Teplice trošku vlastně sestoupili tou tabulkou, jestli je to třeba určitá přestavba toho kádru, kterou už vlastně započínal Stanislav Hejkal, nebo kde jsou třeba ty příčiny podle vás? No, to není zrovna lehká otázka, samozřejmě je to souhrn mnoha věcí, jo.
Je tam, určitě tam hraje velkou roli to, ta nemožnost sehnat patřičné finance, které by tomu odpovídaly, protože my se de facto, když se podíváte do vývoje rozpočtu jednotlivých klubů, tak se vlastně propadáme nějakým způsobem, což není samozřejmě jednoduchá situace a jak víte, dneska sehnat sponzora je velice složité. Proto jsme taky de facto vždycky hledali nějakého trenéra, který řekněme má nějaký vztah k Teplicím, ale který de facto taky je finančně trošku přijatelnější pro náš klub. To všechno se sebou něco nese. Víte, že jsme vystřídali poměrně dost trenérů, protože prostě jsme vždycky došli k závěru, že ta změna je nutná. No a pochopitelně s příchodem každého nového trenéra se přebudovává klub, hledá se nějaké řešení, schánějí se hráči, který by zapadli, řekněme, do nějaké strategie toho trenéra. A to jsou všechno tyhle vlivy, těch je nesčetně, který potom vlastně vyústějí v to, že ten klub nepodává takový výkon, jaký by jsme si představovali. A ještě si můžu poslední dotaz, ten se týká stadionu a hrací plochy. U té hrací plochy bylo dáno, že vlastně bude reklamace provedená, že byla špatně provedená ta výměna trávníku. Jestli jste třeba nepodnikli ještě nějaké další kroky, aby se ten stav trošku zlepšoval do budoucna. Viděli jsme třeba, že i Opava v těch jejich podmínkách dokáže připravit velice kvalitní hřiště. Tak jestli jste se třeba nějak někde ještě nepídili po nějakých informacích. A co se týče stadionu, jestli třeba i do budoucna, já vím, že to souvisí s těma financema, ale jestli neplánujete nějakou třeba i renovaci, nějak vylepšit stadion, upravit, aby se třeba i ten národní tým mohl do budoucna vrátit do Teplic. Pojďte, já bych tady řekl té trávě, bych trošku chtěl nějaké věci uvíc na pravou míru, jo? Protože jsme hodně kritizovaní za ten trávník, jo? Ale nicméně trávník náš je, bych řekl, jako v podobným stavu, jako je trávník v Jablonci, zcela určitě, možná je trošku lepší v Liberci, čili to dáno taky polohou. Ale teď se podívejme na to, jak proběhla ta rekonstrukce. Tam je největší problém v tom, že jsme de facto, bych řekl, popřeli přírodní zákony. Protože nebylo nám umožněné zahájit trávu při přerušení ligy, protože se stále čekalo na to, že liga nějakým způsobem proběhne. Takže vlastně veškeré práce se odkládaly. Potom, když byly provedeny, tak jsme de facto žádali LFA o to, aby jsme alespoň první zápas mohli hrát v Ústí nad Labem, aby se ta tráva trošku chytla. To nám taky nebylo umožněno. Či de facto do nově položeného trávníku vlastně se pustil ostrý zápas, či ta tráva dostala pořádně zabrat. Jo. Dneska shodou okolností tady pan ředitel má jednání s dodavatelem, čili já věřím, že dneska se dohodne na tom, na rozsahu té reklamace, protože jsou tam prostě nějaký problémy, které ale souvisejí tady s tím, takže my věříme, že pokud teď skončí vlastně sezóna trošku dřív, takže budeme mít dostatek času, aby se ten trávník dobře zakořenil a aby byl pro příští sezónu dobrý. Co se týká teda stadionu, no pochopitelně je to jeden z největších stadionů v republice. Je to vlastně vlastnictví skládky firmy, čili soukromýho subjektu. Jsou de facto v republice tři stadiony v první lize, který vlastní klub, a to je Sparta, Slavie a my. No a ty prostředky pochopitelně v současné době uvolnit nemůžeme. Máme plány, co s tím udělat, nicméně za současného stavu rozpočtu si to můžeme dovolit jenom v nějaké kosmetické úprava. Já jenom jestli ještě můžu doplnit pana předsedu, jenom k tomu, co se vlastně teď stane s trávníkem, tak jenom to řešení máme takové, že za cirka 10 dnů budeme hrát domácí utkání s Bohemians a poté vlastně víte, že je reprezentativní přestávka a navíc hned ten další to utkání hrajeme venku. To znamená, že budeme mít 3 týdny na to dát ten trávník do pořádku. Víte, že se pereme, nebo všeobecně vegetační období zatím není, tak se budeme soustředit na to a věřme tomu, že už po těch 10 dnech vegetační období přijde, že se to trošičku nastartuje a už jsme domluveni jak s trenérem, tak s realizačním týmem, že trávu budou maximálně šetřit
a věřím tomu, že už i třeba za tyhle tři týdny stihneme dosejt trávu, že to malinko aspoň vyroste a jak řekl pan předseda, tu reklamaci uděláme v létě, takže už v létě věřím tomu, že opravdu tady na Stínárlech bude kuličníkový stůl a věřme tomu, že už tady budeme mít i fanoušky na stadionech a i fanoušci u televizních obrazovek, že už budou mít radost z teplického hřiště. A hlavně, že radost z teplického hřiště budou mít hráči a také soupeř. Děkuju. Tak, hlásil se Fanda Bílek. Dobrý den, pánové. Ahoj, dobrý den. Moje otázka bude směřovat na další kandidáty, které byly ve hře s Rudou Hřebkou. Především pak na Petra Měsíce. Jestli se s ním počítá do zapojení klubu, nebo jaké jsou plány vůbec i s představenstvem, jestli se nějakým způsobem bude měnit? Máme určitý představy. Budeme chtít nějakým způsobem vrátit představenstvo. Panem Měsícem určitě uvažujeme, protože je to člověk, který má opravdu velice vřelej vztah ke klubu a má určitý nápady. Zatím bych to nechtěl nějakým způsobem blíž komentovat, protože všechny ty záležitosti by měly proběhnout na valné hromadě, která se počítá v druhé polovině března, takže do té doby bych řekl, že se všechny tyhle záležitosti vyjasní. Děkuju. A na Rudu směřuje otázka, co se týče voleb na Teplicku, jak to vlastně probíhalo, jestli jsi byl jediným kandidátem, nebo jestli byl ve hře i Martin Hrdlička, či někdo jiný? Zdravím, Františku. Tak v té konečné fázi jsem byl opravdu jediným kandidátem. Já musím říci, že tady okresní fotbalový svaz funguje velmi dobře, takže vlastně Ruda Hřebka sem nepřichází dělat revoluci. Je to tak, že akorát budeme vlastně budovat, nebo respektive jako budu přispívat k tomu dobrému chodu, tak jak jsem se ptal i klubu, tak s tím servisem, který poskytoval okresní fotbalový svaz, tak jsou všichni spokojení. Já sem přicházím v podstatě kvůli té jakoby nadstavbě, o které bychom se chtěli nějak jakoby bavit. Chtěl bych přispět svými zkušenostmi, a především to, jak jsem zmínil, aby opravdu jsme nežili na ostrovech, aby jsme to naopak propojili, aby všichni a my potřebujeme tady chlapy z těch amatérských klubů, ať už vedení, či hráče, potřebujeme, až se to otevře, tak potřebujeme mít tady na stadionu, potřebujeme, aby tomu fandili. Na druhou stranu nesmíme tady z mládežníky ty naše kluby, když to řeknu hloupě, vykrádat. Musí tam být prostě dobrá spolupráce a opravdu všichni musí cítit, že jsme si prospěšní. Já věřím, že to docílit jde a proto jsem i do této funkce šel, tak věřím, že tomu prospěhu je to všechno o práci. Je to prostě o tom, aby jsem přesvědčil ty malé amatérské kluby, že to tak opravdu jde. Takže zatím je to tak, že můžu říkat, co chci, ale teprve ty kluby zhodnotí po nějaké době, jestli vlastně Ruda Hřebka mluví do větru, anebo jestli to všechno proměnili v činy. A poslední dotaz ještě na tebe a bude se týkat ostatních okresních fotbalových svazů tady na Ústecku. Jestli je nějaký okresní fotbalový svaz, který je problémový, který potřebuješ změnit a přispět k tomu. Viděl jsem, že jsi byl v Lounech, že jsi jednal s tamním klubem, tak jak ta jednání třeba probíhají, jestli objíždíš opravdu poctivě všechny tyhle ty okresy a jednáš s možnými kandidáty? Tak ten náš kraj tady je relativně specifický, ten Ústecký kraj, já myslím, že tady je poměrně bych řekl klid, víte, že předsedou je Martin Hrdlička, fotbalový činovník, který má fotbal v srdci. Když se jenom zmíním o těch Lounech, tak tam jsem byl s Vláďou Šmicerem na jednání s FK Seko Louny. Skvělý klub, který vlastně už dlouhodobě vystupuje tak pro očistu fotbalu. Takže tam jsme si krásně popovídali. Dokonce i předseda, jestli se nemýlím, předseda toho klubu se nakonec rozhodl kandidovat na předsedu okresu, což mě teda potěšil. A jsem moc rád, když takhle kluci z klubů se nestarají jenom o svůj klub, ale chtějí vlastně se postarat
o vlastně všechny kluby v tom okrese. A vlastně i v jeho případě je to takový jakoby přirovnání mé osoby, že on je taky předsedou klubu toho jakoby stěžejního na okrese Louny a stejně jako já. Takže celý ten Ústecký kraj bych zhodnotil velmi pozitivně. Myslím si, že tady moc změn mimo teda Loun a Teplic nebude, ale zase cítím, že ta kontinuita je poměrně dobrá. Nikdy jsem neslyšel, že by tady byly v Ústeckém kraji nějaké zvrhlosti, takže napříč spolu s předsedy komunikujeme. Jak říkám, těch změn nebude moc, takže hodnotil bych Ústecký kraj jako relativně pozitivní. Tak, vidím ještě Davida Kalvase, že se hlásí. Já ještě jednou upřesení, bavili jsme se o těch pohárech, tak jenom jestli se dá porovnat rozpočet aktuální s rozpočtem, dejme tomu před 15 lety, kdy Teplice hrály pravidelně evropský pohár, jestli se dá říct, o kolik se ten rozpočet zhruba snížil, protože podle mě v řádově to bude několik milionů, možná i desítek milionů dolů. No to bude zcela určitě jako několik desítek milionů, samozřejmě musíme taky zvažovat to, že byla jiná hodnota peněz před 10 nebo 15 lety. Čili bych řekl, že to snížení, kdybych to ale opravdu hrubě odhad, tak bude zcela určitě kolem 30-40% nižší v současné době. Jo. Tomu financování bych ještě jenom chtěl malinko dodat, že samozřejmě už dlouhodobě, ještě za už vlastně od doby Františka Hrdličky, se snažíme najít nějakého velkého partnera, který by vstoupil do fotbale, jo, do fotbalu. A v současné době de facto jsem i projednal nějakou pomoc s belgickým vlastníkem. Takže se na tom hledání partnera podílí vlastně i naše vedení v Belgii, protože taky pochopitelně chce nějakým způsobem trošku vyvážit svůj podíl tady, jak už bylo tady řečeno. Takže uvidíme, jak to je do téhle chvíle. Zatím teda nemáme nějakou pozitivní odezvu. My jsme byli už před lety v dobrým kontaktu vlastně se Standardem Lity, který de facto měl zájem vstoupit do klubu. Pak si udělal finanční analýzu a prohlásil prostě, že televizní práva v České republice jsou tak nízký, že to pro ně není zajímavý. Takže to na tom skapalo. Tak uvidíme, jak to bude tekon pokračovat nějakým způsobem, tak snad se už i ta situace nějakým způsobem zlepší. A to bylo kdy s tím Tychem? To je zhruba záležitost 4-5 let, který jsem končil vlastně v Belgii. Tak jo, děkuju, díky, naschle. Tak, nevidím nikoho se hlásit, tak prostor asi pro poslední dotazy, pokud nějaké ještě by byly. Pokud ne, tak díky za účast a uvidíme se zase při videokonferencích po zápasech. Tak naschledanou. Děkujeme, pánové. Děkujeme. Díky. Naschledanou.